Čau, já jsem Čeněk a tohle video je pomsta Erikovi za to, že s mou přítelkyní Lenkou Pučavíkovou na mě zinscenovali nevěru. Tady to je. Hej, počkej, ne, to je sranda! S Erikem jsme měli dnes na oběd houby. Tohle je Honza, který Erikovi zavolá, bude předstírat, že je doktor a přesvědčí ho, že snědl smrtelně jedovaté houby. Smrtelně. Abych tomu dodal trochu na důvěryhodnosti, nasypal jsem mu do pití trochu projímadla. Erik je zrovna na florbale, jeho spolubydlíci mi půjčil klíče od jeho bytu, takže jdeme nachystat kamery a můžeš se těšit, Eričku. Ano, prosím. Haló? Operátor doktor Bartoš, nemocnice na Františku, to je Erik Maldík? Ano, u telefonu. Váš kamarád, než nám tady skoloboval, tak nám nechal na vás kontakt. Byl jste taky na tom obědě? Cože? Kdo? Čeněk Stýblo, byli jste spolu na obědě před chvilkou. No byl jsem, ale o co jde? No, byli jste spolu na obědě? No byl jsem, o co jde? Byl jste taky Čeněk. No. Bolí vás břicho? Bolí vás břicho, máte nevolnost? Jako bolí mě břicho, ale... Máte pravděpodobně otravu houbami. Cože? Nebojte se, otravu houbami. Co to je za srandy tohle? Máte asi smrtelnou otravu houbami. Cože? Uklidněte se. Co jako? Ještě jednou vám říkám, poslouchejte mě, jestli jste byl dneska na obědě. Co to je za blbost, že co s Čeňkem nebo co? Těžkou otravu houbami. Hej tohle, hej prdel jako. Ne, není to sranda, uklidněte se prosím. Tohle není prdel. Jděte a spolupracujte, prosím, pane Maldíku. Já jsem v klidu, jsem v klidu! Dobře, uklidněte se, pomůžu vám. Poslouchejte, nemáte náhodou legálu? Nemám, jako uškodněte, nebo co? Už jedeme, v tom případě. Pomůžeme si automobilovým cvikem. Prosím, klikněte si na všechny čtyři, klikněte si na všechny čtyři. Zaklňte hlavu dozadu. Já jsem klidu, ale co? Zakopávejte pravou nohu do boku, horizontálně.